Okay. No sé si ya no me dan like o te dan esto, ponme o psicopatía, porque unía con irme con yo, y que son también yo y tienen a todos. Mato y Patricia, mato a Cristian y me hacen que por el vídeo de like o de like a todos. Mientras lo která byla 3096 dní, neboli něco přes 8 let, zavřená v miniaturní... No, když jsem to tak, že jsem to byl přesně, že to je... A je to tak. A v pokojíčku pod garáží vídeňského Wolfganga Přiklopila. Se svým únoscem si ale vytvořila dost podivný vztah a když potom konečně utekla, rakouská společnost jí v podstatě začala nesnášet. Dneska se teda podíváme na to, jak se to celý stalo, podíváme se, jak moc dobře měl tu tajnou místnost schovanou a zároveň se podíváme na její útěk a všechno, co se po něm stalo. Natasha Kampusch, o které bude dneska řeč, se narodila 17. února 1988 ve Vídni do dost průměrný rodiny. Žili vlastně na sídlišti, její matka byla švadlena a pomáhala otci s jeho pekárnou, možná měl ještě nějakou sámošku, ale teď si nejsem jistý. Prostě podnikali, ale bylo to dost skromný. Matka Brigita jí měla ve 38 letech, když už vlastně měla dvě dospělé děti a otec se jmenoval Ludvík. Když jí bylo 5, se ale rozvedli a bylo to dost těžký. Oni totiž vlastně na tu Natašu dávali hrozný nátlak, aby se s tím rychle vyrovnala a jí to prostě nešlo. Bylo to pro ní hodně těžký a její rodiče ji vůbec nechápali. Ona měla už docela předtím psychické problémy, pravděpodobně i z toho, jak moc se hádali její rodiče a začala se třeba počurávat. Vlastně to bylo tak, že když byla ve stresu, tak se začala počurávat a potom z toho, že se počurávala, byla ve stresu a byl to takový začarovaný koloběh. Do toho ještě začala hodně jíst a tak hodně přibrala na váze s tím, že třeba jí matka jí za to nadávala, jak vlastně vypadá, ale přitom jí pořád dávala sladkosti a vlastně nic nedělala proto, aby třeba zhubla. Hodně ráda měla ale svoji babičku. S tou se ale postupně času viděla míň a míň. V pondělí 2. března, tedy pár dní po svých 10. narozeninách 1998, šla do školy. Bylo to pondělí a v neděli a celý vlastně víkend byla u svého otce, který měl přivízt domů v 7 hodin večer. On ale byl v hospodě a prostě se mu nechtělo zpátky a tak se vrátili až v 8:30. A ještě k tomu, jelikož věděl, že ta jeho manželka, nebo bývalá manželka, bude hodně naštvaná, tak ji ani nedovezl až přímo k domu a nechal jí prostě přejít přes sídliště do bytu samotnou. Což samozřejmě mámu Brigitu strašně naštvalo, ale otec tam už nebyl a tak se začala hádat s tou svojí dcerou. A vlastně se hádali až do noci, než šli spát. Druhý den ráno, toho 2. března, měli jít Natasha do školy a její máma jí normálně každý den vozila. Protože v tu dobu se v Rakousku dělo hodně násilných činů na dětech a nedoporučovalo se je nechat chodit ven samotný. Už několik týdnů se ale bavili o tom, že by mohla zkusit chodit do školy sama, že už jí prostě 10 a tak to tohle ráno poprvé zkusila. Ani nerozloučila, protože na ní prostě byla pořád naštvaná. A to i přesto, že jí vždycky říkala věci ve stylu: vždycky se musíme rozloučit, protože nikdy nevíme, jestli se vidíme naposledy. Tohle to si napřehrávala pořád v hlavě, ale... Ale nakonec se prostě vyhnula tomu rozloučení a odešla. To ale ještě nevěděla, že svoji mámu neuvidí přes 8 dalších let. Měla na sobě modrošedé kostkované šaty, černé boty, červenou bundu a tyrkysovou... To bych mi nechtěla. Školní tašku. Cesta by to by byla hodně krátká. Autem to bylo jenom 5 minut a pěšky něco mezi 10 a 12. Po asi 10 minutách chůze už byla jenom 300 metrů od školy. A v tu chvíli viděla na té stejné ulici, kde má školu, nějakou bílou dodávku a u ní stál takovej pohublej chlap. Ona se ho trochu bála a přemýšlela, jestli má přejít na druhou stranu chodníku, tak jako jí to vždycky mamka učila, ale nakonec si řekla, že jí prostě nic neudělá, že vypadá hrozně pohuble a zmateně a tak kolem něj prostě chtěla projít. V tu chvíli, když byla vedle
jeho auta, jí ale vzal kolem pasu a do toho auta jí hodil. Nebo do dodávky. Jednalo se právě o Wolfganga Přiklopila, který ano, má české kořeny. Neví se přesně, nebo nenašel jsem přesně, kdo z jeho předků je Čech. Každopádně říká se, že se tam mohl i dokonce narodit a že mohl mít i české občanství. Ale prý ho měl sfalšovaný, protože se tam chtěl postupně přestěhovat s Natašou. Ale to hodně předbíhám. Byl ze středně bohaté, úplně normální rodiny, jeho otec mu teda umřel, když mu bylo fakt já nevím, jak to, když jsem to měl nic, málo, byl to totální nerd, miloval autíčka, mašinky, když byl malej, a později miloval strašně moc elektroniku a zabezpečovací systémy. To prostě bylo jeho, to měl strašně rád. Ve škole neměl vůbec žádný kamarády, i když byl docela chytrej. Jedna docela velká červená vlajka je to, že když byl malej, zabíjel zvířata, konkrétně ptáky vzduchovkou, a nebo je třeba nějak zranil a potom čekal, až si pro ně přijde kočka. Což tohlento je častý u vrahů. Tohlento prostě většinou dělají vrazy a tak ho vlastně můžete často poznat v mladém věku. Myslím si, že jsem o tom mluvil v mém videu o Jeffrey Dahmerovi. Vracíme se zpátky do jeho bílé dodávky značky Mercedes. Rozjeli se, ona seděla někde vzadu, on seděl samozřejmě vepředu, logicky, protože řídil, a pořád jí říkal, že jí veze do lesa a tam budou ti ostatní. Teslo, který furt používal. Prostě chtěl udělat takový pocit, že on je jenom část nějakého většího gengu a vlastně jenom dělá to, co se mu řekl. Ne. Doteďka se spekuluje, jestli je v případu zapleteno víc lidí, nebo třeba dokonce i nějaká velká skupina. K tomu se dostaneme ještě víc na konci, kde máme různý důkazy a protidůkazy, ale spíš se většina lidí přiklání k tomu, že tohle to dělá jenom proto, aby jí zmátl. Ona byla ale dost. Někdy to povedlo, chytrá a sledovala krimi příběhy, v tu dobu teda asi prostě nějaký krimi pořady v televizi, a věděla, že je potřeba, aby se toho vraha ptala na co nejvíc věcí, aby ho potom mohla lépe identifikovat. Nenapadlo jí ale nic lepšího, než se zeptat na velikost bot. Což ano, kdyby se to dozvěděla, tak by to bylo skvělý, ale je to docela divná otázka, jako jakou máš velikost bot, a on jí prostě neodpověděl. Po několika minutách přijeli do toho lesa, kde se měl potkat s těmi dalšími, a tam čekali. On byl hodně nervózní, občas napsal nějakou SMSku nebo dělal, že aspoň něco píše, ale po asi půl hodině řekl, že prostě se na něj vykašlali a že jedou teda k němu domů. Že jedou do Štrásburgu an der jak to bylo? Že jedou do Strasshof an der Nordbahn, což znamená Strasshof u severní stanice. To bylo město, ve kterém on vyrůstal, dokonce jeli přímo i do domu, kde vyrůstal, kde ale už bydlel úplně sám, protože matka se odstěhovala. On byl teda na ní ale dost závislý, takže i když se odstěhovala, tak potom k němu každý víkend chodila vařit, uklízet a starat se o dům. Strasshof an der Nordbahn je jinak město, který má asi 11 000 obyvatel, v tu dobu bylo ale poloviční. Jinak je to prostě město s rodinnýma domkama, jsou tam hodně lesy a je to tam železniční stanice s muzeem železnic. Super. Co ta jeho mamka, která k němu chodila každý víkend, ale nevěděla je to, že svůj volný čas investuje do dost zvláštního koníčku. On totiž pod svojí garáží vykopával tajnou místnost. A je to dost zajímavý, speciální a komplikovaný, takže pojďme si to vysvětlit. On tam měl totiž takzvanou montážní díru. To se dělalo dřív na opravu aut, že jste si prostě pod tím autem mohli stoupnout a opravovat ho. Někde se ale říká, že se jednalo o atomový kryt. A tam dole byla taková malá místnost, kde měl nějaký regál
dál s nářadím, právě teda asi na opravu aut, a potom tam měl takovou komodu. Tu komodu, když jste odsunuli, tak tam byl trezor. Byl to klasický čtvrtý trezor, který když vysunete, tak tam byly takový maličký dvířka, které byly z druhé strany úplně oblepený betonem, aby byly úplně zvukotěsný. A nima jste se dostali do další místnostky, kde byla jenom lednička, a z té místnosti vedly takový další tlustý ocelový dveře, které byly tak metr vysoký do jeho cely. A ta cela se skládala jenom z umyvadla, záchodu a potom nahoře byla postel. Takhle to teda bylo, když se tam ona nastěhovala. Teďka, když vidíte ty fotky, je tam už mnohem víc věcí, ale to se tam potom ona postupně přidávala. Když jí tam poprvé tenhle ten den dal, nebylo tam vůbec nic. Ještě k tomu jí tam přines v nějak... Prázdná knižnica to je... Tlustý, takže nic neviděla a vůbec vlastně nevěděla, jak se tam dostala, asi ani nevěděla, jak ten jeho dům vůbec vypadá. Jenom se říká, že se tam dostával půl hodiny až hodinu, jak moc úzký to všechno bylo. A já s klaustrofobií tohle to už moc nedávám. Já úplně nesnáším tady ty stísněný prostory a nesnáším, když se musíte někam proplazit a že tam prostě není žádný jiný únikový východ než tohle. Ale samozřejmě moje klaustrofobie je tady v tom případu úplně to nejmenší. Chvilku jí tam nechal sedět ve tmě a potom se vrátil s žárovkou. Ještě pár věc má. Myslím, že tam vzal nějakou madraci a ona chtěla, aby jí přines kartáček na zuby, pastu, hřeben a skleničku. Potom ještě chtěla, aby jí přečetl pohádku na dobrou noc. Nevím, v kolik to bylo hodin, ona asi taky neví, v kolik to bylo hodin, ale takhle pro Natašu skončil 2. březen 1908. Vracíme se zpátky do Vídně, kde ji už samozřejmě Brigita hledá. Bylo to tak, že ona na ní čekala, až se vrátí ze školy, a když už bylo asi 15 minut po jejím klasickém příchodu, začala se trochu bát. A tak zavolala její učitelce a ta jí řekla, že Nataša ten den vůbec nebyla ve škole. A to samozřejmě fakt nechcete slyšet. Okamžitě zavolala policii a spustilo se pátrání. Vyletěly vrtulníky, vyšli policisti s speciálníma psama, který můžou samozřejmě vystupovat líp pachy, a po celý Vídni se vylepily letáky. Myslím si, že na tom letáku dokonce měla tu přesnou bundu, kterou měla v den ztracení. Takže to byla hodně aktuální fotka. No a jak asi tušíte, nenašla se. Našel se ale první a zároveň i poslední svědek tohohle všeho. Jednalo se o stejně starou holčičku, která taky šla ten den do školy, která prostě viděla, jaký Wolfgang naložil do auta a potom odjel. Nezapamatovala si nic kromě toho, že to byla bílá dodávka, a taky kromě toho, že tam byli dva muži a jeden řídil a ten druhý vlastně jí do toho auta naložil. Nataša si ale pamatuje jenom jednoho člověka, a tak to pravděpodobně opravdu není pravda a ta holčička se prostě spletla. Díky tomu konečně věděli, že Nataša neutekla, protože se celou dobu předpokládalo s tím, že to tak bylo, jelikož se v rodině hodně hádali, i ten den předtím se pohádali a její máma byla taky dost podezřelá. Dost lidí prostě vůbec nevěřilo, že s tím nemá co dělat. No a jelikož jediná věc, která byla známá, je, že se jednalo o bílou dodávku, policisté začali hledat všechny bílé dodávky v okolí. No a jak tušíte, došli i za Wolfgangem Přiklopilem. Přišli k němu domů, zazvonili a ptali se ho právě na tu bílou dodávku, co s ní dělal a jestli má nějaký alibi na den, kdy se to všechno stalo. A on žádný teda neměl, ale byl hodnej a klidnej a tak mu věřili, i přesto, že reálně byli v té garáži s tím autem, kde byl vstup do té tajné místnosti. To je hrozně hrozný. Ona prostě byla celou dobu pod nima, ale nemohla nic říct, a i kdyby řvala, tak ji nikdo neslyší přes ty první ocelové dveře, potom přes ty betonové dvířka, přes ten trezor a... Ještě asi před nějaký další dvířka, které byly vlastně na zemi té garáže.
Je to hrozný. 8 dní po týhle kontrole dostala policie další tip na Wolfganga. Tentokrát to bylo od nějakého policisty. Takže to vypadá jako dost důvěryhodně, že jo, když dá policista policistům tip. Každopádně oni si řekli, že tam nepůjdou, jelikož tam už jednou byli a ten chlápek vypadal v pohodě. Tohle mě zase hrozně štve. Proč prostě neudělali trochu víc? Oni reálně neměli vůbec žádný důkazy, nic podobného. Tohle byla jedna z mála věcí, kterou oni věděli. A když na něj dostali tip a on zároveň měl tu bílou dodávku, myslím si, že ho mohli zkontrolovat ještě jednou. To ale teda neudělali. Wolfgang celou dobu, a to uvidíme ještě milionkrát, Natašu pořád tahal za nos, pořád jí říkal nějaký blbosti a teďka za začátku jí furt namlouval, že si pro ní má prostě někdo další přijít, že u něj nebude navždycky a že za chvilku si jí ti ostatní vyzvednou. Taky jednou řekl, že se potkal s jejíma rodičema a že jenom požadoval za Natašu výkupný, ale její máma řekla, že určitě ne, že mu nic platit nebude, ať si ji nechá, že je ráda, že tam s nima Nataša už není a že jí nemiluje. Tohle to řekl týhle 10letý holce. Jako, to je takovej psychopat. Nataša byla naštěstí ale mnohem chytřejší než on a vůbec nic mu neuvěřila. Ona mu řekla, že to je totální blbost a že její máma jí má hrozně moc ráda, že jí to furt říká a je to velký štěstí, protože kdyby tomu uvěřila, tak to pro ní mohlo být ještě mnohem horší. Postupně si uvědomila, že to tam asi fakt bude nadlouho, že asi jen tak nikdo pro ní nepřijde a tak si začala říkat o další různý věci, které by aspoň trochu mohly zpříjemnit pobyt tady v té příšerné místnosti. Řekla si například o televizi, kde teda ale podle něj neměla přístup jako k reálný živý televizi, ale pouze k kazetám, na kterých byly seriály. Takže nemohla nic jako zjistit z okolí nebo z aktuálního dění. Zároveň si řekla o rádio, který ale měla jenom v češtině, aby prostě něčemu nerozuměla a nezjistila tak, že jí někdo hledá. On jí totiž furt říkal, že nikoho nezajímá, že jí nikdo nehledá, že prostě nikdo nikdy ani nebude vědět, že se tam dostala. Potom si ještě řekla o vařič, nějakou hudbu, knihy, deskové hry, ty teda občas hrála i s ním. Jinak později už třeba to rádio měla i v němčině a zjistila teda, že ji jako hledají, protože pravděpodobně prostě to stejně věděla, nebyla hloupá. A taky třeba zjistila, že ji jednou hledali v nějakém lese, který byl reálně pár metrů od toho, kde ona se nacházela. Wolfgang bydlel prostě blízko lesa. A teď... Ten oni prohledávali. Jinak to docela zní, že se o ní jako strašně stará, že prostě ona si řekne o televizi a dostane televizi, ale tak to zdaleka nebylo. Ano, to jistě byly nějaký materiální maličkosti, který on jí dal, ale pořád je třeba bral. Měla je vlastně jenom, když se chovala dobře a taky hrozně moc určoval, co může a nemůže dělat. Mohla například vždycky pouštět jenom jednu epizodu svých oblíbených seriálů. Když jí třeba dal nějaký jídlo, tak mohla sníst jenom půlku banánu, ne celý. A když ho snědla celý, přišel trest. O trestech si řekneme za chviličku. Jídlo jí ale hodně kontroloval. Pořád jí ho bral a nechával jí i dlouhý dny bez něj. A když už jedla, tak to byly třeba čtvrtinový porce toho, co potřebuje reálný člověk. Ona měla ve 170 cm 38 kg, což je hrozný. Mu jí denně vážil, aby nepřibrala, aby se tady z té váhy prostě nedostala. Pak měla třeba i světlo, jako žárovku, ale tu jí na noc bral, aby si v noci prostě nemohla rozsvítit. A bylo to takovýhle maličkosti, kterýma on jí pořád kontroloval. Tak jí kontroloval pomocí interkomu, takového domácího telefonu, kde vlastně normálně to funguje jako taková vysílačka, ale nejde vypnout. Prostě pořád, kdokoliv něco řekne, tak ten druhý to uslyší. Tím pádem on jí mohl neustále poslouchat a zároveň jí mohl neustále říkat nějaký strašidelný věci, jako například, že jí budil tím, že řekl, ještě spíš? Fuj, to je scary. Vemte si, že jste u nějakého psychopata doma a on vám prostě v noci řekne, ještě spíš? A jinak, abyste ještě trochu věděli, jak divný on byl, on podporoval Adolfa H. Říkal, že to, co dělal, bylo správně. A když se stalo 11.9., já to nemůžu moc říkat, protože YouTube to nemá rád, prostě spadly ty dva mrakodrapy v New Yorku, tak on si myslel, že se jedná o útok na Židy a měl z toho strašnou radost. Takovejhle psychopat to byl. Potom jí dal nějaký pastelky a ona se začala po zdech kreslit. A víte, co se kreslila? Ona si kreslila svůj byt. Prostě si kreslila to, co by jakoby viděla, kdyby stála na určitém místě, takže třeba nějaký poličky a nábytek, aby si připadala jako doma, což je strašně smutný. Jo, a ještě si nakreslila rodokmen rodiny, aby na to nikdy nezapomněla a mohla na to prostě vždycky vzpomínat a koukat se na to, že ta rodina vlastně pořád existuje, protože ona nevěděla, jestli je vůbec někdy ještě uvidí, což naštěstí se potom stalo, ale trvalo to díl než 8 let. Po cca roce věznění začala
začaly i fyzický tresty. Nejprve to bylo tak, že po ní jako házel různý předměty, ale postupně ji začal prostě normálně mlátit. Bylo to prý až 200krát za týden, s tím, že některé rány se jí vůbec nezahojily, protože jí opakovaně bouchal do těch rán. Takže vždycky, když se to už skoro uzdravilo, což teda už tak trvalo dlouho, jelikož byla podvyživená, on to znova jakože zničil. Ze začátku dělal, že ho to i mrzí, když jí nějak bouchnul, takže se jí potom hrozně omlouval a koupil jí bonbony, lízátka nebo nějakou zmrzlinu a prostě jí hrozně jako manipuloval, ale postupem času už vůbec nic nepředstíral. Ona pořád nechápala, proč jí vlastně unesl, co tam s ní chce dělat, k čemu mu je, a na to se ho teda i zeptala. Nikdy ale neodpověděl. Pak se ho i ptala, jestli jí chce nějak pohlavně zneužít, a on řekl, že ne, že na to je prostě moc mladá. Někde se říká, že tohle to jí řekl už rovnou v autě, ale někde, že se na to zeptala až po několika letech, takže to se neví, ale to teda taky nevypadá, že byl ten důvod, což on to často ten důvod je. Když se po osvobození na to, že ptali na tuhle stejnou otázku, jestli jí nějak pohlavně zneužíval, tak vždycky říkala, že na to nechce odpovídat. Jednou ale odpověděla a řekla, že teda ano, ale prostě, že to je moc soukromý a nechce o tom mluvit. Když se ho ale po několika letech zeptala znovu, on jí řekl, že vždycky chtěl mít svého malého otroka, což hrozně dobře vystihuje to, co on dělal, protože postupem času jí začal pouštět nahoru. To bylo po její první menstruaci, takže jí bylo nějakých 12. A i když teda pořád spala dole a byla tam docela dlouho, několik hodin denně trávila i u něj normálně v bytě. A tam mu vařila, uklízela a prostě se o něj starala, jako kdyby byla jeho služka. Takže ano, opravdu měl tak malýho otroka, který prostě žije u něj v nějaký místnosti pod garáží. Zároveň se ale Natasha myslí, že z ní i pěstoval v uvozovkách svoji budoucí manželku. On totiž nikdy neměl žádnou holku, vůbec neuměl mluvit k ženám a tak mu dokonce i kamarádi ze srandy říkali, že to nejde po dobrém, že to musí udělat po zlým. A to on vlastně dělal. On se z ní plánoval v 18 letech vzít a možná dokonce i utíct do České republiky, kde právě měl nějaký to falešný občanství. A myslel si, že nějaký vytvoří i Natasha a budou tam šťastně žít. A budou tam šťastně konce života žít. Nevím, co se o sobě myslel, ale tohle to by mu určitě neprošlo. Pojďme se ještě vrátit k tomu, když se Natasha po 6 měsících dostala poprvé mimo tu svoji celu. To bylo kvůli tomu, aby se šla vykoupat. A poprvé jí došlo, jak strašně nemožný je pro ní utíct. Ona vlastně totiž poprvé viděla, jak se dostává z té cely, jak tam jsou ty různý dvířka a ten trezor, a hrozně jí to šokovalo. Zároveň ale došla ještě jedna skutečnost, a to ta, že kdyby Wolfgang umřel nebo se mu cokoliv stalo, ona tam jednoduše umře taky, protože nemá vouvěc jak se dostat ven. Když jí pouštěl ven, tak jí musel nějakým způsobem vystrašit, aby neutekla, a taky řekl, že všechny zdi jsou zakódovaný s bombou a když se bude o cokoliv snažit, tak jako vybouchnou, a zároveň, že okna jsou taky nějak jako zabezpečený s nějakou pastí, že prostě nejde utíct, takže se o to ani nepokusila. Taky tam všude zhasnul a všechny okna zatáhnul, aby nikdo z ulice neviděl, že se tam ještě nachází jeden člověk, protože všichni věděli, že žije sám, a byl by to dost divný. On celkově byl strašně dobrý v tom zakrývání, protože třeba dokonce i s odpadem. Který byl její a ne jeho, jezdil někam úplně mimo město, aby ho nikdo neviděl, jak ho vyhazuje. Protože je pravda, že kdyby někdo viděl, jak vyhazuje nějaký dámský věci, nebo třeba prostě jenom větší množství odpadu, než by bylo normální pro jednoho člověka, mohl by něco tušit. A to on dost dobře věděl. On byl prostě strašný perfekcionista. Po dvou letech se jí rozhodl vzít identitu. A on jí chtěl pojmenovat Marie a říkal jí, že vlastně už nemá žádnou rodinu. Jí se ale jméno Marie vůbec nelíbilo a řekla mu, že maximálně se bude jmenovat Bibiana nebo Bibi. Nebylo to kvůli tomu, že se jí to jméno líbilo, jenom to prostě bylo jméno, který bylo v kalendáři hnedka vedle jejího, takže ten svátek měla pořád skoro stejný. A taky teda potom začal říkat Bibiana. Nevím, k čemu to bylo. Možná k tomu, aby potom změnil její identitu, až se vezmou. Což by se určitě stalo. Vůbec nikomu by to nepřišlo.
přišla divný. Když měla jednou přístup k počítači, tak našla nějakou stránku, která udělala odhad toho, jak by měla ona teďka vypadat, protože už byla asi 4 roky jako ztracená a ten odhad se i dokonce hodně podobal tomu, jak ve skutečnosti vypadala. Postupem času jí, ale před... Pane bože, můžu už konečně zavázat tady tu mašličku. Abyste mohli být... Postupem času jí začal přidělovat těžší a těžší práce, takže mu třeba pomáhala rekonstruovat horní patro domu, nosila prostě obří těžký pytle, bylo to pro ní strašně náročný a když cokoliv udělala špatně, zbyl jí. By the way, o víkendech vůbec nemohla vycházet z té svojí kopky dole, protože vždycky přišla jeho matka a ta mu tentokrát uklízela a vařila. Takže on měl takový dvě služky, matku a oběť. Super. V 15 letech mu konečně začala aspoň trochu odporovat. Například jednou řekl, že mu odteď musí říkat maestro. Ale ona řekla, že prostě ne. Že to je trapný, že mu nebude říkat maestro a od té doby to nikdy už znova nezmínil. Prostě konečně jí došlo, že nemusí dělat všechno tak, jak on řekne. Začala se bránit i fyzicky, ale to moc nefungovalo, protože on byl hodně silný a ona hodně slabá. V 17 letech, tedy po 7 letech v zajetí, poprvé opustila ten jeho dům. Projížděli se okolo v autě a šli do lesa. On asi tady v tu dobu už trochu povoloval, protože jí hodně věřil, věděl, že jako neuteče, nebo myslel si to, protože je zatím nikdy neutekla. A zároveň si s ní asi už chtěl dělat tu svoji manželku. Možná fakt chtěl mít v 18 tu svatbu a tak mu došlo, že se k ní asi musí chovat aspoň trochu jako k reálnému člověku. Potom jeli do drogérie, kde ji pozdravila paní pokladní. A to bylo poprvé po 7 letech, kdy měla jakoukoliv interakci s jiným člověkem než s Wolfgangem a bylo to pro ní strašně zvláštní. Výlety v autě byly častější a častější. Jednou je dokonce zastavil policista, který jenom chtěl zkontrolovat doklady. Ta Natasha se na něj furt koukala hrozně jako upřeně, protože chtěla, aby si ji všimnul, dokonce na něj takhle prostě i hodně jako mrkala, aby upoutala jeho pozornost, ale on jenom zkontroloval doklady a nechal je jet. V roce 2005 jeli dokonce i lyžovat. Tam potom přemluvila Wolfganga, že potřebuje na záchod a potkala tam nějakou ženu. A řekla si, že to je konečně její první šance na útěk a tak na ní začala mluvit a řekla jí všechno, že je Natasha, že je tam venku její únosce, že potřebuje pomoc, ale ta žena na něj jen tak koukala a pak rusky řekla, že neumí německy. To je hrozný. Na jaře 2006, tedy už 8 let potom, co byla unesená, jí viděl soused na zahradě. Ptal se Wolfganga, kdo to sakra je, a on jí řekl, že to je jeho hospodyně. Ve středu 23. srpna 2006 byl úplně klasický den, Natasha udělala Wolfgangovi snídani, i když on jí nedovolil nic jíst, takže jedl jenom on, a potom se spolu bavili o té dodávce, ve který jí unesl, a on jí řekl, že jí bude prodávat. A že teda Natasha musí tu dodávku pořádně vyluxovat. Je to docela podivný, že ona to měla dělat, protože ona je ta Natasha, která se v té dodávce ztratila. Takže tam teďka jako bude její DNA, že jo? Znova. Takže to je docela podezřelý, kdyby to někdo našel, ale on to asi už vůbec neřešil. Myslel si, že prostě už to bylo před 8 lety, tak je to jedno. A nechal jí to teda vysát. Stál u ní, kontroloval jí, protože nechtěla, aby utekla, a potom mu zazvonil telefon. On na něm zkusil mluvit, ale moc to nešlo, jelikož tam byl strašně hlasitý ten lux, a tak šel dovnitř. V trubu se Natasha podívala, koukla na něj, viděla, že na ní nekouká. Zároveň se podívala na vrata. Ty vrata byly polootevřený. A tak si řekla, že tohle to je její šance na útěk. Nechala ho pořád za play, aby si co nejdýl myslel, že pořád luxuje, a pomalu šla k těm vrátkům. Jakmile byla na ulici, tak začala totálně sprintovat, co nejvíc mohla. Jednou konečně někoho viděla. Byly to dva muži a jedno malý dítě a hnedka jim vyprávěla, co se stalo, a poprosila je, aby zavolali policii. Oni na ní tak jako koukali, ale potom prostě odešli, protože si mysleli, že je to nějaká narkomanka a že si vymýšlí, což je strašně smutný. Dál si řekla, že už nemůže na té ulici bejt, že už každou chvíli Wolfgang určitě zjistí, že tam není, a to svojí dodávkou vyjede a začne jí hledat. Kvůli tomu teda začala ťukat na všechny možné dveře, ale nikdo ji neotvíral. Potom v jednom okně viděla nějakou starou paní a myslela si, že ta jí určitě pomůže, takže zaťukala na její dveře. Ona na ní tak jako koukala, mezi tím, co Natasha všechno vysvětlovala, a pak na ní začala totálně řvát, ať jde pryč ze jejího pozemku. Co tam prostě dělá a že
šlape na trávu nebo něco takového. Nataša se ale už nedala. Nechtěla znova být zpátky na té ulici a tak jí prostě přemluvila, že počká venku a ať zavolá policii. To teda ta paní naštěstí udělala a za několik minut přijela policie. Ta Nataše nejdřív vůbec nevěřila. Hlavně teda na ní koukali tak zvláštně, protože ona byla úplně totálně vychrtlá, zároveň byla úplně totálně bílá, protože vůbec nechodila na slunce. Ale jak jí poslouchali, tak jim začalo docházet, že by to opravdu možná mohla být ona a vzali ji na stanici. Tam už jí věřili, ale všichni byli v totálním šoku. Byli tam totiž i ti policisti, kteří pracovali před 8 lety na jejím případu. Pojďme se vrátit k tomu, co tady v tu dobu dělal Wolfgang. Ten chvilku telefonoval a pak vyšel ven a všimnul si, že tam Nataša není, pouknul se na ty otevřený vrátka, podíval se ještě na ulici a došlo mu, že ona určitě utekla. Chvilku přemýšlel, jestli ji půjde hledat, ale pak si řekl, že už je určitě daleko a že nemá šanci. Autem odjel do nějakého obchodního centra, kde zavolal svýmu kamarádovi z nějakého anonymního telefonu. Máme dokonce i fotku toho, jak tohle to dělá. Ten kamarád pro něj přijel a on mu řekl, že ho hledá policie, protože ho načepali, jak jel opilej v autě a že nechce přijít o papíry. A tak ať prostě jezdí po Vídni a potom ať ho někde vysadí. Asi hodinu někde jezdili a pak ho vysadil někde za Vídní. Kolem 9. hodiny ten den večer vyšla zpráva o tom, že Wolfgang zemřel. Nikdy jsme neměli civilní dvojici v tak vyhrocené situaci. Můžeme dostat ty holky domů. Že skočil pod vlak. Ano, on se prostě zabil a nikdy nikomu nic nevysvětlil, nikdy nebyl ve vězení a neodpíkal si žádnej trest, což mě strašně štve. Je taky šance, že to... Ale neudělal on sám. K tomu se dostaneme za chvilku. V prvních pár dnech na ní byli všichni samozřejmě strašně pyšní, že přežila. Setkala se znovu se svojí rodinou a takhle to bylo, až dokud nevydala svůj první rozhovor, což bylo méně než 14 dní potom, co utekla. Ten rozhovor měl 45 minut a prodala ho do více než 120 stanic a vydělala si z něj desítky milionů českých korun. Což si myslím, že je strašně super, že z něčeho tak špatného udělala něco tak super. V tom rozhovoru mluvila o všem, jak vlastně unesl až po to, že spolu třeba jezdili v tom autě, že byli lyžovat a že vlastně i přesto, že ho totálně nesnáší, ho měla tak trochu i ráda. A všechny lidi to strašně naštvalo. Za prvý, lidi se hrozně divili tomu, proč neutekla dřív. To byla number one otázka. Ano, jasně, možná to zní trochu divně, když spolu byli někde venku, ale musíte vzít v potaz to, jak moc se ho ona bála a že ona věděla, že kdyby jen tak utekla, když lyžovali, kdyby někam zajela na těch lyžích nebo kdyby vyskočila z auta, ona věděla, že on by ji samozřejmě hnedka našel, potrestal a pravděpodobně už ji nikdy nepustil ven z té kopky a umřela by tam. Ona čekala na ten úplně perfektní moment, což bylo právě až po těch 8 letech. No a potom se divili tomu, proč ho vlastně měla tak trochu ráda. Ona ho samozřejmě spíš neměla ráda, než měla, ale trochu nějaký vztah si k němu vybudovala a to je jasný, když to je jediný člověk, který ho vidíte od 10 do 18 let v takhle mladém věku ještě k tomu, tak ho prostě budete mít trochu rádi. On se k ní choval většinou špatně, ale občas dobře. Byl to strašně dobrý manipulátor a zároveň jí poskytoval všechnu stravu, všechno oblečení a úplně všechno, skrz to si k němu taky nějaký ten vztah automaticky prostě vybudovala. Když umřel, tak vlastně jí to zasáhlo. Což zní divně, jako normálně byste si řekli, že měla být strašně ráda, ale dává to smysl vzhledem k tomu, že to byl jediný člověk, který ho viděla za 8 let. Nešla teda na jeho pohřeb, ale zapálila za něj nějakou svíčku. To bylo kvůli tomu, že je křesťanka a prostě to tak dělá, ale zase lidi to strašně naštvalo. A taky dost lidí říkalo, že byla strašně nesympatická. Což podle mě není pravda, mně přijde hodně sympatická, ale je jasný, že po 8 letech bez jakýhokoliv kontaktu s jakýmakoliv lidma, kromě nějakého Magora Wolfganga, se nebude chovat jako nejsympatičtější hollywoodská herečka. Dost lidí se taky domnívá, že to byl nějaký zvrácený plán na proslavení, že buď ona nebo její rodiče naplánovali to, že ji někdo unese a po 8 letech uteče. To nemůžu Luďkou soudila. Myslím si, že je pravděpodobnější to. Naplánovali, to ne. Podle mě to naplánovali, podle mě se to tak stalo. To, že ho měla jako odměnu za to, co se jí stalo, jako kompenzaci toho utrpení, což takhle klasicky dělá. A doteďka ten dům vlastní občas tam chodí uklízet a nechce ho prodat. Nechce ho prodat kvůli tomu, aby z toho nějaký člověk neudělal atrakci, ale teda tu místnost, tu kopku, ve který on ji držel, nechala celou zalít betonem, což si myslím, že je úplně super, protože já jsem předtím moc nechápal, jak to může pořád vlastnit, že to je místo, kde bylo tolik traumatu, ale když to zabetonovala, tak teďka to už tak trochu chápu. Prostě jenom
nechce, aby to někdo jiný měl a má na ten dům hodně vzpomínek. Pojďme se podívat na konspirační teorie o tomhle případu. Ta první je ta, že v tom byl zapletený nejen Wolfgang, ale i ten jeho kamarád, který ho ten den jel vyzvednout. A je to dost divný. Za první teda ta jedna holčička říkala, že viděla dva muže. Potom, když byl ten kamarád na výslechu, tak první věc, co řekl, bylo něco jako zabil ji. Přitom ještě jakoby neměl vůbec vědět o tom, že Wolfgang má někoho schovaného ve sklepě, nebo měl. Nakonec se přiznal, že Wolfgang mu už v autě řekl, že udělal tudlentu a tudlentu věc, že tam měl tu holku a teďka prostě utíká. Takže proč předtím říkal, že mu řekl něco o alkoholu a o utíkání před policií? V tom kamarádově autě zároveň bylo nalezeno ještě další DNA někoho, koho se doteďka nepodařilo najít. Zároveň z domu, kde Wolfgang bydlel po jeho smrti, odnesl několik věcí a nikomu nikdy neřekl, co to bylo, jenom řekl, že to byly nějaký předměty, který si od něj Wolfgang půjčil a ještě mu je nevrátil. Je ale dost možný, že prostě odnesl nějaký důkazy, který ho s tím spojovali. To je teda ale jediný, co proti němu máme, ale je možný, že o tom celou dobu věděl. Protože pravděpodobně jo. Myslím si, že mu to Wolfgang neřekl až v tom autě. Potom je teorie o tom, jestli se Wolfgang doopravdy zabil a nebo jestli to může někdo jiný. Ono totiž, že se to je fotka, kterou jsem dávat rozhodně nebudu, jak na těch kolejích leží. A byl tam strašně jakoby naaranžovaný, to vypadalo. Jeden z hlavních vyšetřovatelů ale věřil strašně silně tomu, že v tom má prostě ještě mnohem víc lidí. I po uzavření tohohle případu se toho vůbec nechtěl vzdát a lidi s tím hrozně otravoval. Furt to dokola říkal a furt hledal ty další spolupachatele. O půl roku později, potom, co se ten případ uzavřel, byl ale nalezen mrtvý. A říkalo se, že to je sebe nežití. Nic tomu ale nenapovídá. Za prvý měl střelný prach na obou rukou. Normálně ho máte třeba na pravý ruce, prostě to je na té ruce, kterou smáčknete tu spoušť. On to měl ale na obou, ještě k tomu víc na levý, i přesto, že střílil pravou. A zároveň to vypadalo tak, jako by je měl tady, jako kdyby ho chtěl někdo jiný zastřelit. A on se tomu snažil zabránit. Taky rukopis na dopisu na rozloučenou nebyl jeho. Znalec písma potvrdil, že to nemůže být jeho rukopis, že tam není ani jedna schoda. To stejný říká jeho bratr, proto vůbec nevypadalo jako jeho rukopis. Díra od kulky, která byla ve zdi, byla ve skutečnosti od nějakého šroubku. A zároveň byla jenom na jedné straně zdi. I přesto, že ta kulka by normálně měla proletět úplně skrz tu zeď. Kvůli tomu se dost lidí domnívalo, že ho někdo zabil. Taky by právě do této teorie zapadalo to, že možná i samotného Wolfganga zabil někdo z té skupiny. Teďka je Nataše 35 let a píše knihy už i o jiných věcech, než o tom celém případu. Například napsala knihu o šikaně na internetu, kterou ona si strašně zažila. Hádám, že moje nakonec tohohle videa je, kolik dětí je momentálně ve sklepě u... podobného psychopata, jako byl Wolfgang Přiklopil, a nikdo o tom neví. Děkuji moc za sledování, podívejte se na mé ostatní krim příběhy na kanále Radika Mám a uvidíme se u příštího videa, zatím ahoj! Dělí si velmi se dát na Tadeasa, má to o 7 minut dlhší, no o 8 minut je to dlhší, a to je to, co to je jedno. A ten dělá, že